významný matematik, dobrý přítel a starostlivý učitel. Tak si profesora Otakara Borůvku pamatují jeho kolegové i studenti. Mu nedělalo radost, aby u studentů odhaloval ty nedostatky a nějak spíš naopak se snažil z těch studentů dostat to, co oni vědí a jaký je potenciál v tom studentu. Rodák z Uherského Ostrohu pořádal matematické výlety, na kterých se svými studenty a kolegy putoval 3 dny po moravskoslovenském pomezí. Byla to taková otevřená, spontánní, upřímná akce, kde si myslím, že studenti, kteří znali profesora Borůvku jako vážného pána v kravatě, který přednáší složité věci a tam si sedne, vezme harmoniku a zpívá písničky. Vzpomínková akce započala položením věnců na profesorův hrob a zahradní slavností v Roubalově vile, ve které Borůvka žil. Po odhalení pamětní desky profesora Otakara Borůvky připravila akademická obec vzpomínkovou akci v aule právnické fakulty. Součástí programu byl také seminář o Borůvkově algoritmu, který umožnil vyřešit elektrifikaci Jižní Moravy. On je vlastně zakladatelem brněnské matematiky. Typický pro Borůvku byl takový široký záběr, kdy prostě nějak, jako řekněme, v počátcích nějakých disciplín se pokoušel udělat nějaký, jako prostě najít takový důležitý jádro. A to dělal jak v těch diferenciálních rovnicích, to dělal jak v algebře. To bylo předpokladem i toho úspěchu s tom minimálním problémem. Cyklus přednášek o Borůvkově životě a jeho vědecké práci přilákal jak studenty matematiky, tak současné matematické kapacity. Pro Muni TV Magdaléna Jandová a Zuzana Páleníková.